krásný a příjemný dobrý večer. Dobrý večer vám všem, kteří právě teď posloucháte Rádio Bohemia. Ano, Rádio Bohemia, které v tuto chvíli jako pravidelně po 14 dnech se k vám vrací ve středu, kdy vy jste všichni ve střehu právě u svých mobilních aplikací a možná i u mobilních telefonů a samozřejmě všech těch technologických vymožeností, které nám poskytují tu příležitost, abychom se setkávali po internetu na internetovém rádiu Bohemia. Jsem velmi rád, že i v prázdninovém čase jste si na nás udělali čas, protože my jsme si ho pro vás udělali také. Jsme tady v plném seskupení a těšíme se na vás, že dneska spolu prožijeme velice výjimečné vysílání, které se bude týkat velice žhavého tématu. Než se k tomu žhavému tématu dostaneme s naším zcela novým hostem, tak samozřejmě musím přivítat naše stálice a tím je pan Aleš Svoboda a Marian Kechlibar. Pánové, dobrý podvečer. Pěkný večer. Dobrý podvečer. Já srdečně zdravím. Marian se vrátil z Polska, takže bych možná měl pozdravit polsky. Tak jest. Dobrý večer. Dobrý večer. Pánstvo, zapraszamy. Skvěle. A pan Svoboda se vrátil z Moravy, takže to by mohl možná říct něco moravsky zase. Tož pěkně poslouchání. Tož jsme tady teda všichni a teď chlapi, můžeme na to. Samozřejmě nás tady čekají politické zprávy, neboli západní fronta. Na západní frontě, nevím, dá se říct, že pan Jan nebo pane Svoboda je na západní frontě, jsou tam prázdniny? Je tam vůbec nějaký prázdninový klid? Dalo by se to tak říct, že u nás je to docela cítit v Čechách, prázdninový klid a dovolenková atmosféra. To bych se natroufl tvrdit o západní frontě, zejména ne o Německu a Velké Británii, tam se mi zdá, že nic jako prázdniny nepanuje. Aha, tak v tom případě to teda musí být ostré i non-stop přes prázdniny. Pánové, je to vaše, takže já vám předávám mikrofon a v tuhle chvíli všichni milí posluchači, opravdu jste s námi na rádiu Bohemia a na západní frontě klid s Marianem a panem Alešem Svobodou. Svobodou právě teď začíná. Karle, děkujeme a samozřejmě jako vždy je toho privela. A my jsme se s Marianem dohodli, protože opravdu dnes máme velmi ceného hosta, který jakoby naskočí do toho našeho vysílání za nedlouho, že jen tak jako prolétneme tím vším a zastavíme se u těch věcí, které jsou skutečně nejdůležitější. Ono na první pohled se zdá hodně důležité, Marianne, asi to nějaké cestování Donalda Trumpa teď po Evropě, když se zastavil na mnoha místech, vyvolal mnohé bouře reakcí na jeho zdánlivou neumálenost nebo nějaké jednání, které ale si myslím je možná jeho speciálním imidžem, že možná je to něco, s čím pracuje. Všiml jste si něčeho zajímavého, tedy krom toho, že se dotkl britské královny a dalších věcí? A britská královna už asi 92 let asi zažila zajímavější věci a mimochodem někde jsem viděl sbírku jejich portrétů s jednotlivými prezidenty Spojených států, to si teprve člověk uvědomí, jak dlouho ona tam je v tom úřadě. To je prostě dlouhá série fotek. Začínalo to u Trumana, si myslím. Ano, ano. No, skutečné. Anyway, já si myslím, že to Trumpovo jednání třeba ve věcech toho, kolik se má utrácet za armády NATO, je dost nepřekvapivé. On postupuje stejným stylem dávno a popsal ho v té své knize The Art of the Deal, umění uzavřít obchod. V zásadě vyvine dvakrát větší tlak. Potom, když teda lehce couvne, tak se spokojená protistrana ráda přistoupí na to, co on původně chtěl. Že? Ano, je to tak. Myslíte si, že ty požadavky jeho na tom velkém setkání NATO byly tak silné, že to opravdu rozkýmá celo i pana Junckera? Já myslím, že on nepotřebuje Donalda Trumpa, aby se rozkymácel, ale jemu stačí Johnny Walker, si myslím, ale no dobře, podívejme. Ono to není, ten Trump není první, kdo s tímhle přichází. Já když jsem se teď trošku díval na historii toho financování v NATO, tak jsem zaznamenal už informace z americké vlády nebo projevy tamních ministrů a tajemníků a šéfů think tanků už kolem roku 2011, že začíná být ten rozpor mezi financemi, které vydávají Spojené státy a těmi, které spíš nevydávají jejich spojenci v Evropě, že začíná být čím dál méně srozumitelný, řekněme, americkému daňovému poplatníkovi. Ono se totiž překvapivě jako docela ví, že Američani udržují nějakou základnu v Evropě nebo nějakou přítomnost, protože hodně lidí tam kdysi sloužilo, hodně lidí je veteránů,
A i když dneska třeba ta americká přítomnost v Německu zdaleka není taková, jako byla, nemýlím-li se, tak je zhruba desetinová proti studené válce, tak to povědomí o tom, že Spojené státy americké nějakým způsobem jako garantují bezpečnost Evropy a nedostávají za to, nebo a činí tak ve větší míře než ty evropské země samé, tam je mezi politicky aktivními lidmi. A i když jsem před mnohými lety jako chodil po různých diskuzích, už tehdy se tam vynořovali od těch Američanů takové ty úvahy, tak vy si platíte jako geniální sociální stát a zdravotnictví zadarmo a necháváte na nás, abychom za vás bojovali nebo abychom za vás odstrašovali potenciální nepřátelé a kde je ta spravedlnost a tak dále. A ten Trump je prostě první, kdo to řekl z těch nejvyšších kruhů. No. Ale v zákulisí už ten tlak probíhal podle všeho dřív. Hmm. No, konec konců takové ty dohody o těch 2%, a tak to taky nevzniklo spontánně. V roce 2014, nemýlím-li se, došlo k té dohodě první, že to bude teda závazný cíl. To byl ještě Obama prezidentem a to nebylo tak, že by se ráno probudila Merkelová a řekla, hurá, budeme dávat 2%, stejně to dodnes nedělá. No, to bylo tak, že někdo donutil. Akorát, že to nebylo postupem toho, že se prezident přiloguje na Twitter jako dneska a napíše něco drsného, ale v zákulisně, ale tohle vzniklo pod tlakem. Jo, ten závazek. Ten nevznikl spontánně. No, co se týká toho vlastně kontrastu všech setkání, které tady proběhly v té vlastně choreografii, kterou vlastně nachystal Donald Trump, tak bylo i něco důležitého, co vlastně vždycky asi nějakým způsobem nejvíc pohne těmi pákami světa, když to pomineme asi Čínu a ekonomiku kolem toho, tak bylo setkání Donalda Trumpa s Vladimírem Putinem. Jak vnímáte toto setkání právě třeba v návaznosti na tom, kde on předtím byl, ať už to byla Velká Británie, ať už to byla účast na NATO? Neviděl jsem zatím nějakého konkrétní výsledky. Jo? To, že se tam vyšli před novináře a něco si říkali, to není tak úplně relevantní. Zrovna u administrativy Donalda Trumpa je nutné velice pečlivě oddělovat to, co oni říkají, případně přímo řvou, a mezi tím, co reálně ta vláda dělá. Zatím nemám žádné jako reálná pozorování, která by svědčila o tom, že se kdo ví jak spřáteli. Myslím si, že nechtějí být úplnými nepřáteli, ale zdá se mi, že třeba Trump zatím stále nepřehodnotil svoji snahu tlačit na Němce, aby nebudovali ten produktovod Nord Stream 2. Jo? To nezaznamenal jsem, že by z toho couvnul. No, to samozřejmě zájem Němců, zájem Rusů a není to zájem Američanů, z nějakých důvodů není to zájem Poláků, kterým to vadí. Tam přístavu Švinoviče, kde jsem zrovna před pár týdny teda byl náhodou. A myslím si, že tyto politické, řekněme, cíle nebo snažení zůstávají stejné, takže zatím nemůžu říct, že by se z té schůzky něco reálně stalo, kromě mediálního show. Mediální show je veliká, tam se jako obvinujou i republikáni z toho, kdo je zrádce, kdo není zrádce. Dokonce už jsem zaznamenal novináře, kteří se snažili uklidnit v Americe, a to je vzácnost, protože ti většinou ještě přifoukávají do toho ohníčku, jo, a že už je to prostě příliš. Ale po jako stránce reálných politických změn zatím žádnou nemůžu jmenovat. Velké zděšení vyvolalo právě v těch amerických politických kruzích oznámení Donalda Trumpa, že se chce sejít vlastně ve čtyřech, to znamená s překladateli, bez jakékoliv agendy ostatních lidí. Takže byly obavy, že Donald Trump na to nemá, že udělá nějakou chybu a podobně. Myslíte si, že naopak tam proběhlo něco, co mohlo být konstruktivního? Tady vidíme, jak si ti lidi pěstují nějaké veřejné persony, jo? A jak to pak s nima jde. Putin se snaží prezentovat jako šachista a člověk, který myslí na 20 kroků dopředu, a třeba to tak taky není. Jo? To je nakonec jako bývalý důstojník KGB, ty nejchytřejší lidi si vždycky brala GRU, jo? Tam šla ta druhá kategorie do KGB. A GRU byla zahraniční rozvědka, jako ta nejkvalitnější v zásadě sovětská. Ta si opravdu brala tu špičku, tu smetanu. A na druhou stranu Donald Trump si pěstuje image hulváta, který neustále říká nějaké sprosťárny, ale to nemusí odpovídat tomu, co dělá mezi čtyřma očima.
Já si vybavuju, po té, co byl zvolen Donald Trump, tak samozřejmě v té liberální části Ameriky zavládlo zděšení. A konala se obří diskuze na téma, jako znáte Donalda Trumpa osobně a co na něj říkáte. Bylo překvapivé, že skoro všichni ti lidi, kteří se s ním opravdu potkali osobně jako zaměstnanci a podobně, tvrdili, že je to pozorný a docela příjemný člověk a že ta jeho vystupovací to divadelko, že je fakt jenom divadelko. Jo, takže musíme počítat s tím, že v podobě Trumpa máme člověka, který má veřejnou personu, která se liší od soukromé a možná má daleko větší herecký a showmanský talent, než si myslíme. Jo, zahrát blbce přesvědčivě je těžká práce, ale jsou lidi, kteří to zvládnou. Napadlo mě, že jsou lidé, kteří to hrát nemusí a i my tady pravda. Máme v Čechách dost. Bavili jsme se o té Británii, že i tam se samozřejmě zastavil Donald Trump, hovořil tam s Terezou May a také tam z toho vznikly nějaké výstupy, které mediálně byly popisované. S tím, že pojďme se, když tak u toho zastavit a zůstaňme potom v té Velké Británii, protože ta prožívá zase ve vztahu k tomu jejímu nějakému postoji k Evropské unii také zajímavé, dá se říct, nějaké zemětřesení nebo určité přetřesy. Spíše období nestability, řekněme. No, to je takové jako... Já nevím, jak to přesně popsat, ale skutečnosti je, že příprava na Brexit se nějak zvlášť nedaří a ta Theresa May, která je ministerskou předsedkyní, tak se ráda stylizovala do své předchůdkyně, do Margaret Thatcherové, ano. Železné lady, a snaží se tak vzbudit dojem těma kabelkama a střevícema, které nosí ve stejném stylu, ale tak tvrdá povaha to není a rozhodně nemá ten kabinet tak pod kontrolou. I když musíme přiznat, že ta Thatcherová taky občas něco zanedbala a to se jí svého času stalo osudou, i když ji zhodili v tom roce 1990, nemýlím-li se. Ano. Jo? Ale podstata té věci je taková, že možná, že ani Thatcherová by si s tím neporadila, protože Británie řeší otázku Brexitu. Brexit vznikl v podstatě jako iniciativa z dola. Když si vezmete, jak probíhala ta kampaň předtím, tak ten klasický establishment, čili podnikatelé, filantropové, velké klasické noviny a biskupové anglikánské církve, jo, zástupci velkých odborových svazů a tak, to všechno bylo proti Brexitu. Včetně vedoucích představitelů liberistické strany, celé strany liberálně demokratické, která byla předtím 5 let ve vládě, 2010 až 2015, včetně mnohých důležitých toryů, což byl zrovna třeba David Cameron, předseda vlády, a taky Theresa May. Uh-huh. A ta iniciativa Brexitova vycházela z tomu, co říká backbenchers, ti, kdo sedí v zadních hlavicích u těch poslanců. No? Čili jakoby spíš ze spoda. Uh-huh. Rozhodně bylo pravidlem, že se víc hlasovalo pro Brexit na vesnici a daleko od Londýna. Byla to iniciativa ze spoda, jednoznačně. Myslím si, že jediný velký deník, který se přihlásil k Brexitu, byl The Sun, čili jako slušný bulvár. A ono to odpovídá. A tohle dělení zůstává dodnes v těch stranách. Poslanci z těch venkovských okresů a z okresů, které hlasovali pro Brexit, tak vědí, že očekávají jejich konstituenti, jejich voliči, že budou tento postup hájit. Uh-huh. Poslanci z těch velkoměst typu Londýn nebo ze Skotska, které hlasovalo proti Brexitu, tak si zase myslí opak. No a kromě toho máme to, že ten Brexit není jasné, co vlastně znamená. Co víme? Jo? Víme, že někdy 29. března 2019 končí ta první dvouletá lhůta. Na jejím prodloužení by se mohly dohodnout všechny členské státy EU plus Británie, kdyby chtěli, ale museli se dohodnout jednohlasně. Pokud se nedohodnou, tak k tomuto dni, který je vzdálený nějaký 8 měsíců, přestává být Británie členem EU. Ale není jisté, co bude potom. Jestli se třeba do té doby těm Britům a tomu zbytku EU podaří dohodnout nějaký rozumný kompromis, ve kterém fungovat. A co je to vůbec rozumný kompromis?
Pokud se nedohodne nic, tak je to takzvaný no deal hard Brexit, čili tvrdý Brexit bez dohody, a to je stav, kdy se po ekonomické stránce se přechází na pravidla Mezinárodní obchodní organizace, World Trade Organization, která jsou teda jako poměrně nepříznivá, nikoli šílená, ale poměrně nepříznivá, rozhodně lze proti sobě uplatňovat třeba různá trestná cla. A z hlediska takových věcí, jako je pohyb osob, se ocitáte v pozici úplně třetích stran. Jo, jako já nevím, my versus Nepál. Čili můžeme vůči sobě zavádět víza, nikdo nemá jistý trvalý pobyt, jo, z té druhé strany. A to je trošku problém, protože jenom v takovém Španělsku, že asi 300 tisíc britských důchodců, v Británii, že taky dost jako obyvatel z Evropské unie, kteří jsou tam usazení převážně jako zaměstnanci, ne vždycky. Oni tam míří nějaké ty kočovné gengy z Balkánu za dávkama nebo za krádežema, ale je tam hodně profesionálů, jo, kteří najednou budou mít svoje, řekněme, setrvání v té Británii taky nejisté. Takže tohle není jisté, jako jak dopadne, pak není jisté, jak dopadne tedy otázka celní unie nebo možnosti obecně pohybu zboží. Jo? Dokonce jsem zaznamenal, že není ani úplně jisté, jestli po takovém no deal Brexitu by třeba evropská letadla mohla jen tak přelétat britský vzdušný prostor a naopak. To jsou všechno detaily, které by se správně měly vyřešit nějakou rozlučnou smlouvou, na které se dohodne Británie a Evropská unie. Jenomže ten ďábel těch detailů je v tom, že čím více zůstane zachováno těchto vazeb, tím víc bude ta Británie vlastně podřízená rozhodování v Bruselu. Jo? Čím měkčí je ten Brexit, čím víc zůstane zachováno různých těch výhod, pohybu, zboží, osob a podobně, čím větším větší rozsahu, tím víc bude se ta Británie muset přizpůsobovat tomu, jaké normy a pravidla nastaví ten Brusel. A aniž by do toho měla moc co mluvit, což dřív mohla. No a na to zase zastánci Brexitu říkají, že out je out, že rozhodně nedělali takovou dlouhou kampaň, tak dlouhý postup a nezvítězili proto, aby pak se Británie ocitla v postavení země, která prostě musí poslouchat a srazit paty přijímat všechno, co se v Bruselu udělá a nemít na to ani vliv reálně vzato. A tohle je například názor brexitového ministra Davise nebo teď už bývalého ministra Johnsona, kteří právě proto, že tu Theresu May podezřívali z toho, že v tomhle směru chce couvat, nejen podezřívali, ona vydala nějaký plán, který se jmenal Checkers plán, a ve kterém se hovořilo jako příznivě o možnosti se od Brexitu, tak z tohle důvodu odešli z vlády. A ta britská premiérka se teda rozhodla na základě těchto událostí, že se zase přikloní k tomu tvrdšímu Brexitu. Tím zase naštvala v té poslanecké sněmovně ty měkké brexitáře, kteří by chtěli vidět co největší zachování vztahu s Evropskou unií, a ti vyvolali proti ní hlasování, které pro ní mohlo dopadnout velmi špatně. A to bylo hlasování z poslanecké iniciativy, že poslanecká sněmovna nebo dolní sněmovna má zavázat vládu k sledování celní unie s Evropskou unii. Jo? Což by byl soft Brexit úplně klasický, protože tu celní unii vám ten Brusel nedá, pokud s ním budete souhlasit s obrovským množstvím jejich regulací. A tohleto hlasování dopadlo, nemilím-li se, 307-301, že nebylo přijato, že velice těsně. A když se podíváme na to hlasování podle poslanců, tak 12 konzervativních poslanců se obrátilo vůči Theresa May v odporu k ní a hlasoval pro to, co ona nechtěla. A naopak 4 labourističtí poslanci se postavili vůči svému šéfovi, Jeremy Corbynovi, a hlasovali pro ní, podrželi. Kdyby ji nepodrželi, tak byla reálná šance, že se ta vláda úplně složí, že nezíská důvěru a že možná můžou být i předčasné volby. Takhle tedy jako to bezprostřední nebezpečí úplného kolapsu vlády je sice zažehnáno, ale co není zažehnáno, je to riziko, že by tu Theresu May mohli sesadit z pozice šéfky konzervativní strany. To je to, co kdysi potkalo Thatcherovou. Protože na rozdíl, dejme tomu, takové Angely Merkel, která to má jisté, tak v
v britské konzervativní straně jsou poměrně měkká a vstřícná pravidla vůči sesazování předsedy. Sesadit předsedu v zásadě můžete pomocí hlasování poslanců a k tomu, aby to hlasování bylo inicializováno, aby bylo vyvoláno, tak stačí mít 15% podpisů těch poslanců. Oni posílají jednomu určenému člověku dopisy, že chtějí vyvolat toto hlasování a v momentě, kdy se mu jich sejde 15%, což je v aktuálním počtu 48, to není zase tak moc, tak on je povinen vypsat tady tohleto hlasování. A pak se rozhoduje prostou většinou, jestli tady klub poslanecký konzervativní strany svému šéfovi důvěřuje nebo ne. Pokud důvěřuje, tak on má rok klid, nebo ona v tomhle případě. Další rok vůči ním nesmí vyvolat tímhle způsobem další hlasování, aby to nebylo šikanozní. Uh-huh. Ale pokud ne, tak končí v čele té strany a je normální výběrový proces na nového šéfa, který je mimochodem jako dost zvláštní, protože tam se přihlásí třeba 7 lidí a v každém kole nejslabší vypadne. Což není úplně typický proces. Jo? Takže se to opravdu může konat na 5-6 kol, pokud někdo včas neodstoupí. Hmm. Takže takové nejslabší máte padáka. Ano, ano. A tohle to té Theresa May hrozí. Ona teď vyhlásila nějaké dočasné, nevím kolika, asi 14-denní parlamentní prázdniny. Něco takového udělat může. Ono to v těch obdobích těch dovolených je běžné. Ale je možné, že po návratu ji bude čekat zrovna tohle. Hmm. Mariane, když proběhl Brexit s tím překvapivým výsledkem a vlastně nastaly ty přetřesy toho všeho dění, kdy vlastně odstoupila ta předchozí vláda a otevřelo se pole pro vládnutí vlastně těch konzervativců, tak se poměrně jasně očekávalo, že se do čela postaví Boris Johnson. On zklamal tím, že se vlastně vzdal toho svého postu. My jsme se tady na to téma, myslím, i bavili v tom směru, že možná se obává těch bouzlivých časů a že si připraví půdu pro pozdější dobu. Myslíte, že to je jeho teďkon strategie tím, že odstoupil z toho postu, který teď měl? Napadlo mě to, protože on má vzácnou vlastnost na konzervativce anglického a to, že má docela dobrý kontakt s běžným obyvatelstvem. Já nevím, jak to přesně popsat, ale on působí dojmem chlapíka, se kterým jdete na pivo. A oni se mu pak kvůli tomu někteří posmívají, že je hloupý, což není pravda, on vládá asi 7 jazyků, ale má ten dar jakoby působit i na obyvatelstvo, které za normální okolnosti v té vysoce třídně uspořádané Anglii by konzervativce nikdy nevolilo. Stereotypní konzervativec je někdo, kdo se narodil v lepší rodině a chodil do nějaké té public school, Eton nebo něco podobného a pomalu jako bez rukaviček nezasedne ani k obědu. A to je druh panstva, které část těch lidí z těch jiných sociálních vrstev upřímně nesnáší. Super klasický případ je jeden z těch mladých politiků, Jacob Rees-Mogg, že jo. A jeden z taky z lidí, o kterých se uvažuje, že by mohli být novými šéfy konzervativní strany. Ano, fajn, jako on je docela chytrý a podobně, ale je to stereotypní snob příslušník těch vyšších vrstev, který bude mít problém oslovit voliče, který na takovýhle druh politika není vysazený. A ten Boris Johnson, ten měl ten opačný talent. On dokázal působit jako ten muž z lidu. Uh-huh. Proto dokázal být primátorem města Londýna, že? Město Londýn není kdo ví jak konzervativní, tam většinou mají převahu lejbristi. A v těch posledních volbách, kdy proti sobě stál ten Sadiq Khan, že? Ano. Ten za lejbristy, tak na protější straně byl Zek, teď mě vypadlo příjmení, ale to byl právě taky velice klasický absolvent soukromé střední školy, který za ty konzervativce vedl, řekněme, odvážný a vytrvalý boj, ale stejně nezískal víc než asi 33% hlasů. Právě proto, že se s ním nedokázali ti lidi, kdo ví, jak ztotožnit, ti Londýňané. A Boris Johnson byl předtím docela úspěšným a oblíbeným starostou, ačkoliv byl konzervativec. Myslíte si, že ten
hard Brexit nebo soft Brexit zanechá nějakou stopu v těch vztazích podle toho tedy, jak se vlastně rozhodne to kormidlo, které bude směřovat. Vy jste zmínil to, že je tam ten příklon k tomu takovému tomu definitivnímu Brexitu, tomu tvrdšímu, ale přece jenom k tomu březnu ještě docela dost daleko. Já si myslím, že ten soft Brexit je politicky neúnosný, že pokud, tak by to byl velice dočasný stav. Víte co? Díval jsem se teď, protože jsem psal nějaký článek právě o kořenech Brexitu. Díval jsem se trošku na to pozadí. Velký rozdíl mezi tou kampaní Remain a kampaní Leave bylo to, že ti Leavers, ti, kdo připravovali no, tu možnost opustit velkou Evropskou unii, pro ně to bylo vyvrcholení práce trvající asi 25 let. Oni s tím začali skutečně už někdy zapozdní, Thatcherové, už tak v dobách, kdy pronesla ten svůj kritický projev v Brugge v roce 88 a systematicky pečlivě získávali jednoho člověka za druhým, jednoho poslance za druhým a šířili jakoby tu atmosféru, tu myšlenku, tu kauzu té možnosti znovu získání nějaké suverenity. A díky tomu oni i v té kampani, která probíhala bezprostředně před tím referendem, měli vůbec šanci. Jo? Jak jsem zmínil, většina establishmentu britského byla proti. A kdyby oni byli špatně organizováni, ti zastánci toho Brexitu, tak to nikdy nevyhrají. Ještě nějaké dva roky předtím, když se dělali průzkumy veřejného mínění, tak to bylo tak 33-66 proti ním. Hmm. Kdežto ti Remainers, ti většinou nejsou zas tak, řekněme, odhodlaní to dotáhnout do konce. Když bylo vypsáno to referendum, tak oni se o to začali seriózně, vážně starat tak posledních 8 měsíců předtím. Čili pokud by to skončilo nějakým soft Brexitem, který je kočkopes, který je kombinace členství a nečlenství, v zásadě zdůrazňujících spíš ty nevýhody, já nevěřím, že by se s tím ti Leavers, ti zastánci toho odchodu smířili. Tak dlouho by tlačili, až by převládli v té konzervativní straně. Hmm. Možná posluchači přemýšlí, proč se o tom tak bavíme, ale já si myslím, že ten Brexit je určitým způsobem nastavení nějakého precedencu a myslím si, že to je hodně důležité, protože tak, jak se vlastně podaří Británii nějakým způsobem vyvázat se z těch bruselských tenat a smyček, tak vlastně se ukáže do určité míry vlastně přednastaví cesta možných dalších zemí. Nebo vidíte to jinak? No hlavně tenhle druh těsných unií se rozpadá velice obtížně. I kdyby šlo jenom odtržení jednotlivých členů. My jako Čechoslováci máme opačnou zkušenost, ale to je z hlediska historie strašná výjimka. To, že se dohodli ti naši představitelé v klidu a během několika týdnů, jak to rozdělí. Je možná, že dobře, že to referendum nebylo. Jo? Kdyby dopadlo na jedné straně pryč a na druhé straně ne, nebo něco takového, tak jsme mohli mít stejné potíže jako s Brexitem. Jo? Představte si, že to dopadne o 0,25%, dejme tomu. No tak ani jedna strana se nebude chtít úplně vzdát. Že? Tím, že to upekli tam někde rychle nahoře, tak nám sice dali možnost nadávat na tam ty nahoře, ale proběhlo to relativně bezbolestně. Ani se nedá říct, že by ty nově nezávislé státy si vůči sobě vymýšleli nějakou super šikanozní politiku. Třeba tam byly trošku chladnější vztahy za toho Mečiara, ale nebylo to nic drastického. A tohle to, jak já vidím ta vyjednávání mezi to Evropskou unii a Velkou Británii, ti jsou na tom daleko hůř. Oni v podstatě ani nevědí, kde chtějí skončit a nikdo nechce dělat žádné ústupky a na straně těch Evropanů se projevuje tendence potrestat ty Brity tak, aby zastrašili jiné státy a ti Britové na to zatím nedokážou reagovat, protože jejich šéfka vlastně neví, jestli má prosazovat tvrdý Brexit, měkký Brexit nebo něco mezi tím. Takže to je pro mě dost neuspokojivém stavu a já moc nevěřím, že do toho března se něco podstatného změní. Možná by se mohlo něco změnit, kdyby to skutečně trvalo déle, to vyjednávání, protože přece jenom v květnu jsou volby do Evropského parlamentu a tím se změní poměry politické Bruselu. On by měl pomalu odejít i Juncker. Možná ho nahradí někdo, kdo bude třeba vůči těm Britům racionálnější a nechá jít s nějakým rozumným dílem. Jenomže
Na tom by se muselo dohodnout všech těch 28 států na tom prodloužení a to je poměrně nepravděpodobné. Když teď byl na návštěvě v Británii už zmiňovaný Donald Trump, myslíte si, že tam řekl nějaký svůj pohled na to, co by Americe vyhovovalo? Asi tak, Trumpovi by nepochybně vyhovoval tvrdý Brexit. On by rád uzavřel s těmi Brity nějaké nové smlouvy a oni budou mít smluvní svobodu v podstatě jen tehdy, nebudou-li vázáni pravidly společného trhu a celní unie. No, kdyby zůstali v tom soft Brexitu, čili v společných evropských tržních strukturách, tak by nemohli vyjednávat separátní smlouvy. A Trump si myslím, že nepochybně stojí o separátní smlouvy. Když se na to podíváme z druhé strany, tak myslíte, že v tom může sehrát nějakou roli současné předsednictví Rakouska s panem Kurzem v čele, že by tam mohla být nějaká vstřícnost, nebo to jde úplně mimo toto předsednictví, které je víceméně nějaké... Úplně mimo to nejde. Kurz je docela schopný diplomat a už v tom svém mladém věku měl několik mezinárodních úspěchů. Ale hlavní vyjednávač je ten Michel Barnier, který ostatně usiluje o to, aby byl nástupcem Junckera, čili šéfem, novým šéfem Evropské komise a myslím si, že si tu kompetenci vzít nenechá. Dobře. Když ještě se podíváme na to, než nám přiběhne Karel tady do studia, aby nám pustil písničku, tak když se na to podíváme v té komplexnosti toho, že víme, že vlastně se teď potkal Donald Trump s Putinem a prezident Putin byl na návštěvě v Rakousku hned poté, co se vlastně dostala jakoby do té vedoucí role ta Rakouská lidová strana. Vnímáte v tom, že se něco připravuje, nějaký posun v tomto směru, nějaké možná představit toho nového aranžma Evropy, nebo to já myslím, všechno ustojí Německo? Já myslím, že Ruské federaci jde hlavně o to, aby byly omezeny nebo zrušeny sankce učení. A v tomhle není asi nejlepším spojencem Rakousko, ale Itálie, bych řekl. Itálie, zrovna Matteo Salvini jako šéf Legy, už při volební kampani prohlašoval, že se zasadí o zrušení těchto sankcí, které v italském HDP se projevily asi 4 miliardy euro. To není zase na zemi velikosti Itálie tak strašná částka, ale vzhledem k tomu, že oni jsou 16 nebo 17 let v stagnaci ekonomické, tak to už docela citelné je. A myslím si, že někdy v průběhu posledního týdne prohlásil, že to zrušení těch sankcí vymůže i za cenu italského veta. Nevím, co tím přesně myslí, ale Salvini je toho schopen. No a myslíte si, že Itálie sama o sobě je dost ekonomicky stabilně silná, aby si mohla takovýmto způsobem vynucovat nějaké postoje takhle silné? Tak zkusí to a uvidí, jestli se mi to podaří. No. Jestli jde o záležitosti, které musí mít jednomyslný souhlas, tak v téhle situaci může vydírat v zásadě každý. Nejenom Italové, klidně i Malta. Samozřejmě na tu Maltu lze vyvinout efektivnější tlak. Dění okolo vlastně vyjednávání Brexitu zasahuje vlastně hodně silně i ten běh vlastně událostí, které se týkají migrantství. Myslíte si, že to také hraje roli jako v tom tlaku toho nastavení, protože Británie sama o sobě je poměrně silně multikulturní a byla tam jakoby otevřenost už dávno předtím, než vůbec nastala nějaká smlouva Evropské unie a podobně. To je pravda, ale ono se to strašně zesílilo v posledních 20 letech. Když Britové po válce poprvé zvali pracovníky z Karibiku a podobně, to byla takzvaná generace Windrush, podle lodi, která je dovážela, tak dovezli 300 000 lidí asi za 13 let. V aktuální době je to migrace za 4-5 měsíců. Jo? Čili se to zrychlilo, to tempo třeba 40-násobně. A samozřejmě
i kdyby to všechno byli zlatí lidi a nedělali problémy, jakože nejsou, tak to způsobuje nějaký tlak, že? Způsobuje to šíleně drahé bydlení. To bydlet na okraji Londýna je super luxus dneska a střední třída si to pomalu nemůže dovolit. Způsobuje to přetlak třeba dopravních kapacit, protože to metro má jenom nějaké úzké tunely a těch dálnic do toho města taky nekonečně mnoho nevejde. Způsobuje to třeba zvýšené požadavky na zdravotnictví, protože britský National Healthcare System, no Health System, NHS, je založený na tom, že je zdarma, tak to v tom roce 45-6 ti lejbristi zavedli, že to bude systém placený daňovým poplatníkem. Není to na principu pojištění jako u nás, ale je to na principu toho, že v zásadě každý jako musí být ošetřen zdarma a je to účtováno do státního rozpočtu. No, ale když vám tam pak dorážejí cíleně lidi, kteří se potřebují léčit, jo, tak nebo tam dorážejí porodit speciálně, to je hodně třeba případ z Afriky, tak samozřejmě ty kapacity nestačí, že? A když pak máte to domácí obyvatelstvo, které říkám, my jsme na to léta pracovali a teď si nemůžeme dovolit bydlet, nedokážeme dojet do práce dřív než za 2 hodiny a ještě nejsme ošetřitelní, protože v každé ordinaci je zácpa na několik hodin, tak jako co z toho máme, že? To bylo rozhodně jedna z motivací k Brexitu, protože většina... Zatímco Británie dokáže jakž takž docela dobře regulovat přísun lidí z mimo Evropy a v současné době to relativně dělá, rozhodně není snadné dostat se teď třeba z Pákistánu do Británie, tak ty Evropany musí pouštět z principu a také v 10 000ových množstvích pouští. To zachování nějakého smluvního Schengenu, myslíte si, že to bude jako jedno z témat toho buď tvrdého nebo měkkého Brexitu? No pozor, Británie není součástí Schengenu, ale zajímavý bude osud hranice mezi Severním Irskem a zbytkem Irska. Protože Severní Irsko je součástí Velké Británie, takže společně s ní opustí Evropskou unii a Irsko zůstává členem Evropské unie. No a teď, jestliže to budou třeba 2 oddělené celní prostory, tak Britové budou chtít zavést tvrdou hranici v místech, kde není, protože irská hranice se dá překročit v zásadě libovolně. To byl kdysi jednotný ostrov dlouho. Je to prostě spletiště venkovských uliček, silniček a těch míst, kde se dá překročit hranice z Republiky Irské na Severní Irsko je strašně moc. A kdyby oni teda skutečně tu tvrdou hranici zavedli a všecko to odřízli, tyhle ty přechody na zelené louce, tak rozdělí ten národ. A to je přitom jedna z věcí, která ohrožuje, řekněme, mírové ujednání v Severním Irsku. Takže se pomaličku jako uvažuje o další variantě, že Severní Irsko by sice bylo součástí Velké Británie, ale celně by to byla součást Evropské unie, že ta hranice by byla vlastně v Irském moři, že cokoliv by se vezlo do Irska a z Irska, tak by se proclívalo. Jestli to tak dopadne, nemám zdání. Já si myslím, že s tím budou mít velký problém, protože to je zrovna něco, o co nestojí ta irská unionistická strana, DUP, která drží ty konzervativce aktuálně u moci. Tak uvidíme, jak se to všechno bude vyvíjet, protože samozřejmě ono to do toho března těch pár měsíců uteče jako voda. Budeme mít asi příležitost se nad tím zamyslet, jak se to posunulo a co se vůbec vyvíjí. Je to tak. Po Nilu pluje loď, nad lodí vůně voná, na přídi stojí choď mrtvého faraona. Ve stínu pyramid, po břehu běhá lid a smutek otroků se nedá zastavit. A v řece zapomnění, co bylo, to už není, valí se ke kaskádám, voda jež do tmy padá. Po Nilu plují lodě, my na té kalné vodě, plyneme zvolna s nimi, dlouhými staletími. Po Nilu pluje loď,
jméno Kleopatra. Neokouněj a foť, to stará říše chátrá, nová se narodí, až racek nad lodí zakrouží po třetí a smutně odletí v té řece zapomnění. Co bylo, to už není, valí se ke kaskádám, voda jež do tmy padá, po Nilu plují lodě, my na té kalné vodě plyneme zvolna s nimi, dlouhými staletími. Tvářích stéká pot, s ním barvy líčidel. To čas je lodivod, v konvoji plavidel. Dav tančí na zádi, nikomu nevadí. Dav tančí na přídi a nikdo neřídí. V té řece zapomnění, co bylo, to už není, valí se ke kaskádám, voda jež do tmy padá, po Nilu plují lodě.